Dostaneš rakovinu, když budeš konzumovat umělý sladidla. Při posledních videích jste často zmiňovali aspartam, tak se na něj podíváme. Aspartam vznikl v roce 1965 při hledání léčby na žaludeční vředy. Jistý pan doktor James Schlatter ho takhle ochutnal a zjistil, že je sladký. Od té doby se využívá jako umělý sladidlo. Teď ale zpátky k té rakovině. Studie na krysách ukázaly, že pokud požívali velké množství aspartamu, tak opravdu u nich se vyskytovala leukémie, což je rakovina krve. Jednalo se o extrémně velkou konzumaci a když to převedeme na 80-kilového člověka, tak bychom museli vypít 2000 plechovek Coca-Coly Zero. Což by nás zabilo dřív, než by nám ten aspartam něco udělal, protože tolik tekutin najednou přijmout nedokážeme. A navíc hlodavci zpracovávají aspartam trošku jinak než lidi. Aspartam je jedno z nejvíc prověřených sladidel, nejenom, že se zkoumal vliv na normálně dospělého člověka, ale zároveň i na děti, obézní lidi, diabetiky a dokonce kojící ženy. Žádný vedlejší